Tak můžeme startovat. Ještě bych chtěl upozornit, že asi si Slavé Vsi tady tu soutěž mají pojištěnou. Takže nechci to nějak odpočovat, ale je dobře, že tady ta soutěž je pojištěna, protože nevíme, co se stane. No a dáváme minimars na svoje místo. Potvora nebude stát. Podařilo se a jdeme do čtvrtého úseku. No a bude se připravovat družstvo z Dětřichova. Můžeme startovat družstvo z Bruny. No a chystá se družstvo z Dětřichova. Takže zatím se dávky v pořádku. Uložíme minimax na místo, kde má být. A stojí, tak je to dobré. No a jdem do poslední. Ano. No a budeme v cíli za chvíli. Družstvo z Gruny. Je to odstartováno. Wow! A Nelsa, tady máte na... A jdeme do okna. Bacha na předávky, bylo by škoda skončit na nějaké překážce nedokončené. I když je druhý pokus, ale... A zastává, bož! Wow! Takže minimax uložen. No a jdem do poslední štafety. Takže spojíme hadice, rozdělovač a jdeme do cíle. Výborně. Rychle. Klidu. Jsme v posledním úseku. Družstvo z Gruny.